světlem, vždy mým snem, přístavem kamný zím jen, kofejnem s nímž otevírám den. Jsi mou vášní, mým chtíčem, peřinou se zakryjem, dobrá mi fantazii doprujem. Děkujeme. Máme rádi
6. Srpnových nocí jsme tancovali s vlky ve světle měsíční. Noční louka byl náš dám, hvězdný hlavolám, my tak ní lítali. Když duchové vyšli z lesu, učili jsme se v děsu, křičali, křičali. Na vlnách Českého rozhlasu posloucháte koncert Studia Noce dnes živě z Olomouce s kapelou Mistake. Slyšeli jsme písničku Minus 4 hvězda. Možná jste mohli přijít s ní o chvilku dřív a mohl to být titulní song docela sympatického seriálu, který uvádí Česká televize, Hotel čtvrtá hvězda, nebo jak se to jmenuje. Abych se přiznal, nevím, a ten seriál mě hodně baví, stejně jako vaše písničky. Marku, tahle ta písnička ale není o hotelu. Ty jsi mi kdysi říkal, že to no je... tak je a není o hotelu. On to totiž takový malý hotel je, akorát, že to je hotel v lese a není tam voda, elektřina, nic. No, to už je tak... to hotel minus 4 hvězda. Jedna hvězda za vodu, jedna za elektriku a tak dál. My jsme ale začali písničkou Nahá, která má z dnešního pohledu neuvěřitelný téměř Michael Jacksonovský klip, tedy ne hudbou, ale tím, že má vlastně, co se týče písničky, dvojnásobnou stopáž, protože se tam 3 minuty hraje a pak teprve začnete pořádně hrát vy. Kdo přišel s tím nápadem? Tak s tím nápadem přišel Mayla Basel, to byl vlastně režisér toho klipu, který ho celý dělal. On přišel s celým scénářem. My jsme, jelikož jsme to dělali i v docela časové tísni, tak jsme mu už do toho moc nechtěli zasahovat, takže jsme to vzali. A jako líbil se nám ten nápad, takže proč to neudělat? Ten videoklip samozřejmě televize hudební uvádí s tím ušmiknutím toho začátku, ale pokud byste ten příběh chtěli vidět, tak stačí to najít kdekoliv na YouTube nebo na vašich internetových stránkách, protože stojí to za to, je to docela milé. My když jsme se bavili, ty jsi říkal, že kdysi o tom videoklipu, když jsi byl hostem u nás v rozhlase, že jste dělali dokonce konkurz na ty dívčí role. No jasně, že jsme dělali konkurz na dívčí role, protože dívčí role jsou přece všude zásadní a my jsme chtěli mít pěkné dívky v našem klipu. Já bych očekával, že si ty role budou usurpovat dívky, které jsou nejbližší kapele. Teďka nevím, co na to mám říct, ale samozřejmě bez urážek to zní taky blbě, ale... To bude doma vysvětlování. No to bude. Teďka jste mi pěkně zavařil teda. Ale ne, ty holky, co tam hrajou, tak zároveň už mají nějakou zkušenost s hraním. Jedna se hrásila teda na jamu a jedna už v nějakém klipu hrála, takže i proto jsme vybrali právě tady tyhle dvě. Nebylo to jenom čistě to jedno kritérium krása. Protože jste potřebovali uměli hrát. Všichni posluchači už pochopili, že ten videoklip musí vidět, protože jsou tam mimo dobré muziky i krásné holky. Ale my pojďme... Jsou tam i krásní kluci, abych doplnil. Zapomněli jsme kapela. Kdo se dívá na YouTube, když si odmyslíte mě, samý krásný kluci dneska tady ve studiu. Vy jste vydali svou druhou desku, kterou ale můžeme brát trošku jako první, protože je první česky zpívaná. Ta deska má název Malby. Chtěli jste tím vyjádřit tu krásnou barevnost toho obalu? Tak nechtěli jsme tím vyjádřit barevnost obalu, ale chtěli jsme tím vyjádřit vlastně to celé album, ty písničky, jak jsou na něm napsané. Jsou prostě je to taková směska různých životních pocitů, tak barevných pocitů, je to spíš pozitivní deska, takže proto jsme mu dali název Malby.
No a velký hit, který uslyšíte za malou chvíli, je také hodně pozitivní a já věřím, že už jste ho slyšeli, a pokud ne, tak ho dnes uslyšíte a věřím, že ho budete co nevidět slýchat opravdu často. Skupina Mistake v koncertu Studia Noc Českého rozhlasu a Půlnoční svět. Učíkám, městem něm se ztrácím, čekám na setkání, hledám cestu ven. Až poutaní ve vírech a vášních, cítí dolívání, odstartujem sen. Svět virtuální je náš sál, je tančit smí. Naší píseň se jmenuje Ona ví a je o dívce, která všechno ví. Víš, když se ráno probudíš, když se bez ní probudíš, otevřeš oči, sny jsou pryč. Ona ví, jak tě snadno otráví, jak tě snadno usmrtí. Její klín je nádherný. Je můžou, můžou, šípeme kulkou vteřinou dvou. Je blízko, blízko stů, šaty má krátké chvíli stů. Víš, že se bez ní jen ztrácíš, že tě vrátíš.
můžou šípem i kulkou vteřinou dvou. Je blízko, blízko snů, šaty má krátké chvíli stůj. Je můžou, můžou šípem i kulkou vteřinou dvou. Je blízko, blízko snů, šaty má krátké chvíli stůj. Děkujeme moc. Na vlnách Českého rozhlasu posloucháte koncert Studia Noc dnes živě z Olomouce se zlínskou skupinou Mistake, která měla svým způsobem už jakési regionální renomé díky svým prvním koncertům a té první fázi a díky první vydané desce, která byla docela chválena i případnými recenzenty, ale ta deska byla anglická a pak přišlo Marku nějaké prozření? Pak přišlo prozření, no, dá se to asi tak říct, nazvat.
Přesto všechno, jak vás lidi chválili, tak jste si řekli, že to hodíte za hlavou všechno? No, my jsme to cítili tak, že jakoby stojíme, že stagnujeme a že ta kapela se nikam dál neposunuje a že už tak nějak přestávali být šťastní s tím, jak to prostě vypadá. Tak jsme hledali cesty a možnosti, co dělat dál, aby prostě nás to zase začalo bavit tak moc, jak na začátku, a aby ta kapela prostě se někam posouvala, aby nestala na tom místě. A ta čeština byla taková jakoby zásadní prostě výzva to udělat. Čeština logicky velká výzva, protože všichni říkají, hrajeme v angličtině, zpíváme v angličtině, protože je to snažší, lidi tomu až tak nerozumí, takže se to líp seskládává. Ta slovíčka, jaké byly první pokusy s českými texty? No, první pokusy byly takové, že ty písničky sice byly české, tak ta intonace byla anglická, takže to bylo takové zajímavé slovíčkaření, různé natahování slov nepřirozené. Takže bylo to docela těžké jako ze začátku. A jak se ti do textu dostane třeba výraz Gangman Style, což je samozřejmě velmi oblíbený song pár měsíců zpátky i taneční styl. Chtěl jsi to tam prostě mít na podlotě, že se to hodí do zatím vašeho největšího hitu? Já se musím přiznat, že úplně přesně si nepamatuju, jak tohle tam vzniklo, ale vzniklo to při nahrávání vlastně tady toho singlu a ten text, jelikož jsme tam šli původně s úplně jiným textem, který byl, jak jsem říkal, prostě špatný český a museli jsme to celé překopat, takže tak to tam nějak padlo, no. Svět virtuální, Gangnam Style, je to takový prostě moderní. Viděl jsi tančit svého basáka a řekl si, Gangnam Style. On tak vypadá občas. Kdo náhodou jen poslouchá, nedívá se na YouTube, krásný klobouček, ale podívejte se na YouTube a podívat se můžete když tak i zpětně, protože koncerty Studia Noc, které přenášíme na YouTube, zůstávají na YouTube, takže se můžete o tom dívat ne jednou, dvakrát, třikrát. No a dnes můžete nejenom poslouchat, ale i sledovat skupinu Mistake v koncertu Studia Noc Českého rozhlasu. Odchází domovy, uzamknou
láskou minulou. Vesmíru svědomí, oni mizí, cítí srdce uzavřou černobílou tvou. Vesmíru pází do těch dlaní, odchází do vody uzamknou láskou minulou. Vesmíru svědomí. Abyste se nám tady nerozesmutněli, dáme vám píseň, která se jmenuje Pozitivní. We'll be right back.
se vrátí. Na vlnách Českého rozhlasu posloucháte koncert Studia Noc dnes se skupinou Mistake, kapelou, která má, jak se vždycky říká, všechno ještě před sebou, ale také už něco za sebou. Jak jste vlastně začínali? Byli jste školní kapela nebo? No jasně, začali jsme klasicky na školní besídce 9. třídy a hráli jsme covery od Nirvány. Pamatuju si i písničky dokonce Rape Me, Lithium a Poly. Takže začali jste klasicky, tak jak se sluší a patří. Ovšem besídka 9. třídy pro mnoho kapel bývá prvním a také posledním vystoupením, protože pak se muzikanti rozprchnou, u vás se to nestalo. Ono to bylo tak na půl, ona půlka se rozprchla a půlka zůstala. A ta půlka, co zůstala, tak pokračovala. A už tehdy to bylo pod hlavičkou Mistake? Už tehdy to bylo Mistake. Proč? Kdo s tím přišel, s tím názvem? To si tady, pamatuješ? Tady tuhle otázku nemám rád. Já vím, to je mi jasný. To nemá nikdy nikdo rád, kapela. Kapela si vždycky vymyslí úžasný název a pak chce, aby se na něho nikdo neptal. No, prostě Mistake, to vzniklo v těch teenagerovských letech, prostě Mistake, já fakt nevím. Řekli jste si, jsme bez chyby, tak si tu chybu vrazíme aspoň do názvu. Aspoň trochu jsme byli skromní možná. Ano, i tak je to možné dělat. Mistake, aktuální deska, se které si vlastně hrajeme komplet písničky, znamená to, že jste se autorsky natolik vyčerpali, že zatím není nic dalšího, nebo už se třeba něco chystá? Protože deska je pořád ještě hodně horká. No, už se něco třese někde tam vzadu, ale ještě hodně vzadu. A jinak jako ta deska, no. Jsme vyšťavení a to, co chystáme, tak je spíš ještě klip jeden na jednu písničku z té desky. Vaše klipy jsou vůbec hodně zajímavé, protože ten první na Půlnoční svět byl animovaný, což částečně je móda, ale většinou se to svěří někomu, většinou slavná kapela, nebo v úvozovkách u nás slavná, se jí někdo ozve, že by rád udělal videoklip, tak oni jsou rádi, že to nebude nic stát a nechají udělat videoklip. Vy jste měli animovaný první, třeba jako norští Aha, Take On Me, což bylo taky docela hezký klip, ale trošku jiná muzika. Jak to bylo s vámi? Věděli jste hned, že to chcete mít animované? Ne, ten klip vznikal tak, že to mělo být původně jenom lyrics video, určené pro soutěž YouTube Fest, to se tak jmenuje. No a já jsem to svěřil tady Peťovi, jelikož je náš šikovný grafik a dělá veškerou tady grafiku, co můžete vidět na plakátech, na bukletu. Ať to prostě, ať udělá lyrics video, je to něčím zajímavé. A myslím si, že se toho chopil s velkou chutí a ten výsledek, který nám on pak představil, tak s tím jsme byli my samotní překvapení a byli jsme moc rádi, že to dopadlo až takhle, že vlastně jsme to pak vydávali, nebo vlastně vydáváme jako oficiální klip. A bylo na tom to nejlepší to, že to vlastně nestalo vůbec nic. To je vždycky na tom to nejlepší, to teď mají všichni rádi. A jak jsem tomu poslal do očka, tak očko se toho najednou chytlo, takže
Super. A je dobře, že vás hrají, protože ten videoklip je krásný. Ty jsi k tomu přistupoval taky, že to je jenom jako legrácka, kterou uděláš? Měla to být jenom legrace a potom jsem zjistil, že je lepší nechodit do školy a dělat klip. Tak... Počkej. Takže znamená to, že jsi udělal klip, zamával si škole a nic? Na skoro měsíc, no. Ale už jsi tam zpátky. Já jsem pořád. Mají tě rádi, jsou rádi, že tam chodíš. A já teď chodím na grafickou školu, takže oni to brali jako, že to je práce do školy. Mně se na nejenom tom videoklipu líbí, ale vlastně i na té desce, tak jak mi ji máte udělanou a tu grafiku si dělal ty, že působí strašně veselé. Že ty barvy jsou veselé, ty si nechtěl jít do těch, protože všichni chodí do černé, 100 odstínů šedí, ne, to je úplně jiná věc teďka, ale jako zkrátka do různých barev, černé a tmavé, aby všechno bylo. Ty jsi šel do takových těch krásných jásavých barev, jsi pozitivní člověk? To se nedá říct, ale bylo to byl to úkol od Máry, který říkal prostě tahle deska bude. Řekla, ať je to veselé. Ať je to veselé, pozitivní, protože naše první deska byla taková tmavší, to jsem taky dělal já. A tak teď už je to jasné. Takže pokud si pořídíte aktuální desku skupiny Mistake, tak i na CDčku, které je krásné, protože i ten buklet je krásný, uvidíte, jak to vypadá, když depkař dělá veselé barvy. A musím říct, že se to fakt povedlo a že to stojí za to, stejně tak, jako poslouchat dnes večer v koncertu Studia Noc Českého rozhlasu skupinu Mistake. Můžem pít, dnes můžem jíst a souložit můžem, kdy budem chtít. Teď můžem mít kohokoliv, každý se bojí, proti nám jít. Nejsme jako jiní, jsme démoni dnešní doby. Nejsme krásní, my jsme zlí, za prachy koupíš si cokoliv. Ty řídíš se našimi zákony. Nejsme jako jiní, jsme démoni dnešní doby. Chceš se hádat, chceš se být, zkoušíš bojovat, stejně nic neuděláš. Necháš se zlákat, necháš se svést. Tvé prohry mám tak ráda, ty se nikdy nechceš dát. Chceš se hádat, chceš se být, musíš bojovat, stejně nic neuděláš. Necháš se zvákat, necháš se zvést. Mé prohry mám tak ráda, ty se někdy nechci vzát. Smrtelní králové a pijeme rádi čerstvou krev. Každý nás zná a každý ví, že jsme černé svědomí. Necháš se zlákat, necháš se svést. Tvé prohry mám tak ráda, ty se nikdy nechceš dát. Chceš se hádat, chceš se být, zkoušíš bojovat, stejně nic neuděláš. Necháš se zlákat, necháš se svést. Tvé prohry mám tak ráda, ty se nikdy nechceš dát. Yeah.
Dáme takové malé překvapení. Dáme naši poslední anglickou věc, kterou jsme kdy nahráli, jmenuje se On the Stage, ale v trochu jiném provedení. Characters on the stage, one orange belt revealing their fate. Every whisper they wanted to say, I screams in your ear, I fears of this dream. Be careful, don't look into dull eyes, in clothes they are kind, naked bed ones, air filled with the sound of the fight. Your heartbeat is loud, silence flooded your mouth. Poems exploded and lied in the stage, the play is starting. Do you recognize yourself? Is this your voice? Your
you stay till the end. Actors disappear in the smoke swale. Your eyes dry, children's arms. You can't feel hate, you can't feel heartache. You'd like to know the man in the audience. You'd like to know why the story makes no sense. Every son and every daughter you killed with your pride, sold for your life. The poems exploded and lied in the stage the play is starred in. Do you recognize yourself? Is this your voice? Your face. Whoa, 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 whoa. Na vlnách Českého rozhlasu jste poslouchali koncert Studia Noc dnes s kapelou Mistake, která má aktuálně nové české CDčko Malby. Pokud chcete jakékoliv informace, CDčko byste chtěli nebo koncerty, tak stačí zajít na internetové stránky skupiny Mistake. Mistake.cz jednoduše. No a pojďme pozvat alespoň na křest, který se chystá desky, protože to by mělo být velké. To by mělo být velké, mělo by to být 11.4. u nás doma ve Zlíně v klubu Golem, takže přijďte všichni. Když budete mít chuť, tak určitě přijďte. Abych se přiznal, bylo mi opravdu velkou ctí mít dnes večer tady ve velkém studiu Českého rozhlasu Olomouc tak skvělou, mladou, jasně domácí kapelu v těch nejlepších tradicích britského kytarového roku. Za bicími sedí David Čenkeřík. Basa Petr Husser. Kytara zpěv Marek Švanda. Skupina Mistake. Rozloučíme se s váma akustickou písní, překvapivě. Která se jmenuje Najdi svůj tón. My doufáme, že jste ho už někteří našli, nebo ti, kteří ho hledáte, tak ho určitě najdete. Voláš, nechceš jít sám, obrazovky přepínáš, cesty vedou do někam a ty čekáš, až půjdou spát, lesy stichly, je už tma. Po půlnoci otvíráš, taky lico jsi dostal a písmo rozpíjí tvůj žal. Nikdo nechce zůstat sám, nikdo nechce být jen sám. Nemí, nechceš stát. Obrazovky září dál, monotónní barvy znáš, tak ráno dáš si bílý prach, na kytaru začneš hrát, tři akordy na pořád, Nirvana tě dodá hlas a můžeš zas pořádně spát. Nikdo nechce zůstat sám, nikdo nechce být jen sám. Nikdo nechce zůstat sám.
kdo nechce být jen sám. Najdi svůj tón, co vždy se vrátí za tebou. Najdi svůj tón, co vždy se vrátí za tebou. Najdi svůj tón, co vždy se vrátí za tebou. Děkujeme moc. Ještě jednou díky vám všem, že jste dorazili. Díky kapele Mistake. No a protože sice rozhlasový přenos už skončil, ale vy jste byli fantastické publikum a přenos na YouTube stále ještě běží. Takže kluci, dáme aspoň ještě jednu akustickou trošku, nebo jednu, dvě, to nechám samozřejmě na vás. Ale zatleskejte ještě jednou Mistake! Jinak ty breaky na bicích v pilotech, ty miluju, to je božský naprosto. Jak to, ten běh vždycky v těch refrénech, to je úžasné, naprosto super. Byl to parádní výkon a ještě jednou znovu říkám, jsem rád, že tady kluci dnes byli a já si myslím, že by mohli ještě, co? Akustickou verzi třeba něčeho, co jsme slyšeli. Nechávám to samozřejmě na vás. Počkej, základní otázka vůbec. Máte o to zájem ještě nebo ne? Cože? Akusticky, jo? My toho opravdu moc nemáme novýho, takže to, co jste tady slyšeli, to byl náš celý repertoár. Takže je to trochu trapné, ale musíme něco zopakovat. Takže buď si vyberete, kterou chcete vy. Dvojka. Ta rychlá, jo? Tak pojďme udělat tři typy z publika. Tady je hotel, tady je démoni a ještě někdo má zájem o nějakou, kterou máme zahrát? Půlnoční svět. Tak jo, a budeme hlasovat, jo? Takže, kdo je pro hotel minus 4 hvězda? Je to ta druhá, ať zakřičí teď. Takové to OUO. Takže, dobře. Kdo je pro démony, ať zakřičí teď? A kdo je pro půlnoční svět, ať zakřičí teď? Tak teď to bylo nerozhodný, ale. Tak dáme obě dvě, nejdřív půlnoční svět, pak démony. Thank you.
Učíkám, městem něm se ztrácím, čekám na setkání, hledám cestu ven. Nespoutaní ve vírech a vášních, chutí do líbání, odstartujem sen. Svět virtuální je náš sál, kde tančit smíš a nejsi sám. A písně, co to s námi byly, to s námi budou dál. Opět dej ty, začni se smát, dám šílenců. Máte tady strašně suchý vzduch. Já mám bez suché lasivky, já jsem pak nemohl už zpívat. Šlapa na plíce. Tak jo, tuhle píseň věnuji tamhle Míšovi, který tady už dlouhou dobu tančí. Který chce sex. A to démoni. Jo, Míšo. Nezmůžem pít, nezmůžem jíst a souložit můžem, kdy budem chtít. Teď můžem mít kohokoliv, každý se bojí, proti nám jít. Nejsme jako jiní, jsme démoni dnešní doby. Nejsme krásní, nejsme slí, za prachy koupíš si cokoliv. Pádové podsvětí, ty řídíš se našimi zákony. My jsme jako jiní, jsme démoni dnešní doby. Chceš se hádat, chceš se být, zkoušíš bojovat, stejně nic nevíš.
necháš zlákat, necháš svést. Tvé prohry mám tak ráda, ty se nikdy nechceš dát. Chceš se hádat, chceš se mít, skončíš bojovat, stejně nic neuděláš. Necháš se zlákat, necháš se svést. Tvé prohry mám tak ráda, ty se nikdy nechceš dát. Jsme nesmrtelní. Udělali jste nám tady skvělou atmosféru. Moc si toho vážíme, díky. Skupina Mistake. Úžasný koncert. No a když budete mít chuť, tak to zkuste sledovat třeba i u nás. Občas se objeví. Buď odrostlejší hvězdy, anebo ty, které se teprve rodí. Díky vám ještě jednou moc za to, že jste přišli. Byli jste fantastičtí a nalaďte si třeba někdy Český rozhlas Olomouc. Díky, čau. A kdybyste ještě měli někdo náhodou zájem o CDčko, tričko, placko, o zrcátku nebo o něco takového, tak to máme tady sebou. Tak si nás tady klidně odchytněte. Pěkný večer všem. Ahoj.